Čau, Vaponauti, tady Lukáš A Adélka? Z LA Vape. Po dlouhé době jsem tady zase. Je to taková výjimečná příležitost být tu, protože my jsme si pro vás dneska nachystali, že udělám s Lukášem recenzi na výborný Apple Note Liquid. Na Apple Note. Který má krásný příběh samozřejmě. Už jsme o něm i psali na naší skupině facebookový. Mluvil jsem o něm i v rozhovoru s Karotkou, který jsme natáčeli, ale určitě by bylo dobrý připomenout, jak vlastně historicky Apple Note vznikl. Vznikl tak, že jednoho jarního dne nás samotný Ion oslovil, jestli bychom nechtěli si vymyslet nějakou příchuť ve skupině. Tak se stalo. Navrhli jsme nějaké možnosti formou ankety, vymysleli jsme různé všelijaké příchutě, bylo tam fakt zajímavé množství druhů příchutí, třeba nějaká další příde. Já ho přeruším, protože oni nás oslovili s tím, že by rádi pro naší vlastně českou vaperskou komunitu udělali vlastní likvid. Tak. Bylo to teda na nás, vlastně jako na nás dva, že by jsme něco vymysleli, ať už nás napadne jako cokoliv. A jelikož nám jako na vás hodně záleží, vážíme si vás, vaší přízně, tak jsme se rozhodli vás do toho zapojit. S výběrem jste nám hodně pomohli. A jak Lukáš už zmínil, vlastně byla anketa, kde vlastně byly různé příchutě. Bylo jich tam 120. Různý nápady, co vás jako napadalo. Že vlastíku? A z toho vlastně vzniknul mix jablíček, ořechů a tabáku. A medu. Ano. A tady ten mix jsme vlastně společnýma silama odhlasovali, jakože je ten vítěznej. A já jsem to dokomunikoval s Ionem, že bychom chtěli teda vyrobit po nich takovouhle příchuť. A pak zbývala ta druhá část, vlastně kde jsme zase zapojili komunitu. A to bylo... Abyste nám pomohli vlastně s názvem toho výrobku. Protože to je práce nás všech, nejenom nás, ale jako byla to opravdu společná práce. Byla úžasná, jak jste se krásně zapojili. Toho opravdu my si vážíme. A myslím si, že veškerý milovníci, ať už tabáku, ať už jablíček... Nebo oříšku. Tak... Stojí za to ho ochutná a samozřejmě zase, buď vám to bude chutnat, nebo vám to chutnat nebude. 100 lidí, 110 chutí. My jsme se připravili teda na ochutnávku Apple Note. Proto jsme se vlastně tady dneska sešli, aby jsme ho ochutnali, aby jsme vám trošku ho přiblížili, ty, co třeba vůbec netuší, nebo samozřejmě víte, že Lukáš jako točí videa, točí pro vás různé recenze. Máme tu pár blízkých přátel, kteří se do toho taky zapojujou. A dneska jsme se teda rozhodli, protože to je pro nás takový jako vaperský miminko, takže ho ochutnám já taky pro vás. Něco k němu řeknu, něco málo. A to je asi tak všechno. Tak. Co napadá mě teda teď? Teď mě doplní Lukáš. My natáčíme ještě... před úplným založením, nicméně je to míchaný na začátku října z bází 70-30, boostrovan asi na 1,5 mg přibližně a je to tedy přibližně 20 dní v tuhle chvíli odleželý. Takže ještě to není těch 30, který je psaný na lahvičce. No, nevím, jestli je to vidět, ale testujeme poctivě každý den od prvního dne, aby jsme opravdu věděli, jak se ta chuť vyvíjí, jak chutná první týden, jak chutná druhý týden. Já jsem si teda zapomněl přinést poznámky. To nevadí. Poznámky, jako že si děláš grafy doma, jo? No, jako statistiku. Přesně, teď je tam nejvíc jablek a teď je tam nejmíň ořechů a další týden je tam nejvíc ořechů a nejmíň jablek a tak dál. Takže tady ty poznámky já tady nemám, ale zkusím vylovit ve své hlavě nějakým způsobem. Jak vlastně ta chuť chutnala ten první týden. Ten první týden za mě bylo hrozně brzo na to jakýkoliv hodnocení. Bylo to, jak je to složitější příchuť z více složek, tak to bylo takový hodně divoký.
Ale po vůni a po chuti to nebylo špatné. Ale když jsem si to srovnal na ten výrobní vzorek, který jsme potom schválili, který byl dobře zaleželej vlastně, tak ta chuť tam ještě nebyla taková, jakou jsem si pamatoval. Druhý týden už to začalo být trošku zajímavější, trošku se to sklidnilo, ty příchutě jednotlivý, už to začalo být takový kompaktnější a už se tam začal projevovat ten apple nut, tak jak jsem si ho pamatoval z toho výrobního vzorku. Tam my jsme se hodně lišili. Jo, jo, tam se všichni lišíme aktuálně i se skupinou, i s váma, co už testujete a máte už nějakou dobu zaleženo. Každý opravdu tam vyzdvihuje něco jiného. Protože já třeba při prvních ochutnávkách, já tam cítila ty vlašské ořechy nejvíc. Když to Lukáš, ty jsi tam cítil ty jablka. Nejvíc jablek. Jo. Nejvíc jablek. Takže a nemohli jsme se shodnout, teda, co, jsme ve shodě, no. co tam jako je, takže... Jako i my potvrzujeme to pravidlo, že opravdu každý to vnímáme jinak, každému chutná něco jiného. Ano. A ať vám tam napíšou výrobce, obsahuje to, já nevím, od A do Z, tohle, tak po každý vy tam najdete prostě v té fázi něco jako jiného. Ano. Což samozřejmě teď může působit trošku zmatečně, že vlastně nevíme ani, co tam je. Víme. Víme. Ale samozřejmě to je přesně, jak Adelka říká správně, každý to vnímáme jinak, ty chutě. A samozřejmě ještě do toho hraje obrovskou roli, z čeho to vapujete, jaký máte námot, jaký máte build, jakou vatu používáte, jestli je to délko, jestli je to otevřený délko, zavřený délko, jestli je to utažený nebo povolený MTLko. To všechno tam hraje prostě vliv na to, jakou chuť vlastně dostáváte. To nejdůležitější, co ve finále si myslím hodnotí každý z vaperů je ta příchuť. Teda chutná mi ta příchuť dostatečně a neobtěžuje mě, když ji vapuju celý den. To jsou takový asi bych řekl dvě základní otázky, které si každý jako vaper zodpovídá. A já bych se vrátil teda, řekli jsme první, druhý týden, teď jsme v nějakém třetím týdnu zrání, kdy už ta chuť začíná být taková, jakou jsem si pamatoval já. Za mě, už je tam tabák. Už se tam objevil i ten tabák. Je furt ale v podkresu. I když jsou tam použitý tři tabáky, tak pořád jsou trošku v podkresu. U mě stále vítězí na první místě sladký červený jabko. Jablíčko už tam je určitě. Je... Jako ty vlašské ořechy už jsou tam hodně, nebo hodně, jsou upozadění už. Už tam nejsou pro mě takový první místo ořechy, jabko, pak vlastně tabák s medem. Jo, taková ta sladkost. Teď tam cítím tu kyselost těch jablíček, zároveň ale ty jablka jsou sladký. Ořechy tam vnímám. Vnímám takovou tu hořkost těch vlašských ořechů. A med teď se mi úplně vytratil. Protože on už jenom opravdu doslazuje celou tu složku, chuťovou kompozici, jenom jako oslazuje ten med. On tam není jako vnímatelný, jako když si dáte do pusy ten med, že jo? Ale je tam spíš jenom ta jeho sladkost. Zkus si schválně tady z Vegy, kde máme teď teda nalitýho apple nauta. Já ho tu mám i v tanku ve Skylineu Air. Teď jsem říkala, že necítím med, tady ho cítím. A najednou tam je, viď? Tady krásně cítím med v tom. A ještě jsme vzali i na DL-ko, aby jsme ochutnali, tak to máme hadely. Všechno jsou to skvělý jatíky. Ve všech je tady kojila samozřejmě. No a tady mi krásně vylejzá ořech, med, tabák a zrovna já třeba tam necítím to jablíčko. Pardon, mě to DL-ko vždycky rozkašle, jako moc nevapuju. Musíš se zhluboka nadechnout. Tady je to ale úplně jiný teď. Tady je to šíleně ale oříškový. Ale nicméně za mě určitě to je příchuť, která jako opravdu se dá celý den, ale... To potvrzuju, já to opravdu vapuju, ta lahvička je skoro prázdná, takže každý den jsem tak ten tank vyvapoval a je to výborně, výborně vylazený ty chutě, jako že, to, že tam nic nepřebíjí vyloženě to další ve smyslu takovým, že to je třeba jenom ten oříšek, nebo jenom to jabko, nebo jenom ten tabák. Že to je pěkně prostě, mně se to líbí, jak je to udělané. A není to brutálně výrazný, není to brutálně sladký, ale je to
není to zase málo výrazný, ani málo sladký. Je to Apple Note. Je to prostě Apple Note, je to naše mimčo vaperský a je to skvělý. No. Co vám k tomu máme víc říkat? Jako? Co říkáš ještě na délko? Já mám hrozně oříškový. Vychází tam jako ty ořechy a hodně mi to připomíná z té vegy. Jako srovnatelná chuť. Jako ten med taky, že je tam je? Cítit, no. Tady opravdu ten med já necítím. Ne, v tom Skylineu je to právě fantasticky spojený všechno. On totiž ty složky neupřednostňuje. On to dělá takový celistvý tu chuť. Celistvý. Já osobně věřím, že i manželka Adelka má radost z téhle příchutě a mám obrovskou. My se hrozně budeme moc těšit na vaše dojmy, až ta příchuť ve vašem podání bude dostatečně uzrála a dáte nám vědět, jak vám chutná či nechutná. Prostě hodíte nám na to nějaké reference vaše. Na to se moc těším a jsem na to opravdu zvědavej. Protože prozatím vlastně máme na e-shopu, měli bychom být opravdu jako jediný. Ano. Prozatím. Je to teda na omezenou dobu, pak už bude teda dostupný i na jiných e-shopech, což jsme taky... Pokud budou chtít, což jsme taky velice rádi, protože samozřejmě značka Aion, myslím si, že si to zaslouží být i kdekoliv jako jinde, nejenom u nás, i když pro nás je to srdcovka. Je, určitě. No, co bychom ještě mohli dodat? Už asi nic? Je to asi všechno, to, co jsme vám chtěli říct. Já bych chtěl určitě ještě poděkovat jednou za tu práci, kterou jsme odvedli. Určitě. Ve skupině společně. Moc bych chtěl poděkovat Aionu za tady tu fantastickou nabídku, kterou jsme dostali a že jsme to vlastně opravdu dotáhli do finiše a že ta příchuť teď tady je. Pro nás i pro vás. Pro mě je to už teď velmi oblíbená příchuť, kterou budu určitě vapovat dlouhodobě. Za mě určitě. A dávám jí plný počet 20 z 10. Plus 2. Plus 2. Plus celá skupina. Doufám teda, že to tak bude i u vás. Že budete takhle spokojen. Určitě jo. Tak jo? Tak to je asi všechno, co jsme vám chtěli říct. Tak se mějte krásně, užívejte. Užívejte. Mějte se, smíte se a zase někdy. Třeba a zase přijde. Někdy. I s Adelkou. Třeba někdy. Mějte se hezky. Ahoj. Čau.